Takže jo, zdravím lidičky. Je pátek večer a my jsme vlastně v Nymburku. Přijeli jsme dneska do Nymburku okolo 14:30 odpoledne. Ubytovali jsme se v apartmá u Lebe. Vybalili jsme si věci a vlastně šli jsme se projít a podívat vlastně, kde se bude konat to národní mistrovství. Takže to je Sokolovna, Tyršova ulice. Takže musíme jít brzo spát, ráno brzo stávat, protože vážení začíná v 7 ráno a v okolo 8:30, 9:00 začínají závody. Zároveň chci poděkovat kolegům z práce ze sypače za to, že nám drží vlastně pěstí, podporu nás, fandějí nám, je to pro nás strašně moc důležitý. I vlastně rodičům od Gabči, že vlastně ho podporují v tomhle sportu, protože za prvý to baví a člověk, když něčeho vlastně dosáhne a baví ho to a chce závodit, tak je strašně důležitý, když ta rodina vlastně tu Gabču podpoří a je to pro ně důležitý. Samozřejmě já sám se budu snažit na těch závodech udělat pro to maximum, aby jsme udělali co nejlepší výsledek a ukončili jsme s dobrým výsledkem sezonu. Ale prostě každý výsledek se počítá už jenom to, že jsme se dostali na to národní mistrovství do toho Nymburku a postoupili jsme, je sám o sobě už úspěch a dokázali jsme prostě, že když člověk jde do toho tím srdcem a jde naproti tomu štěstí, tak dá se dokázat všechno, ale člověk musí bojovat a prostě Gabča to je bojovnice, vím to, věděl jsem to a zkusíme se fakt poprat o dobrý výsledek. Takže jo, přeju vám krásný hezký večer a jo, ještě bych zapomněl, pokud nás budete chtít sledovat, tak nás můžete sledovat na Powerlifter, kde vlastně budou výsledky průběžný, jak si vedeme nebo to, tak nám držte pěstí, fandíte nám a ještě jednou hezký večer a mějte se. Čau!